představte si strom. Co vidí? Ten zákazník vidí tady ten krásný, košatý, zelený strom, vidí to, co vy mu nabízíte. Vy mu nabízíte, vy máte jako firma, máte nějakou konkurenční výhodu, kterou nabízíte svému zákazníkovi, kterou mu nějak prodáváte, kterou mu plníte nějaké jeho potřeby. Tomu vy prodáváte, on vidí tu korunu. Ale co se stane, pokud ty kořeny si představte jako tu firmu, tu vlastní organizaci. Co se stane, pokud to nebude vzájemně vyladěné? Strom může usnout. No, pokud to tak nebude, představte si, že máte nějaký krásný, skvělý, luxusní produkt, který, nebo službu, nebo cokoliv, co nabízíte tomu zákazníkovi. Vy to všude takhle máte reklamované, vy to tak dáváte, ten zákazník si to chce koupit, on si to od vás nakoupí a teď tam třeba volá do firmy a zvedne to nějaká asistentka, která je na něho arrogantní. Nebo dojde řidič, který je na něho arrogantní, nebo vy nabízíte něco luxusního, dojde. Ale to je... Jak asi budete působit důvěryhodně, ale to je ještě jenom ta jedna věc, jedna strana věci, ale pak je ta druhá. Co se stane, když v té firmě, tak jak tady padlo, já teď nevím, kde to zaznělo, že jsou vzájemně, že marketingové, že Ondra to říkal, ne? Že marketingové oddělení si hájí své zájmy, výrobní oddělení si hájí své zájmy, obchodní oddělení si hájí své zájmy a nedokážou se ty lidi vzájemně domluvit a nedokáží dělat to, aby pěstovali tu krásnou zelenou korunu, ale oni se tady někde uvnitř užírají, no tak ta koruna dlouho asi nevydrží. Ono samozřejmě, čím ten strom je větší, tak to má jakousi setrvačnost. On neuschne hned, že ono to chvíli trvá. Klidně to může trvat půl roku, rok, ale pokud se nic nezmění, tak ono vlastně ta firma se, protože o tom, o čem se bavíme, je nějaké organizační uspořádání, procesní vyladění a hlavně vyladění kultury. Jo. A pokud tomuhle se nikdo nevěnuje a je to v rozporu s tou nabídkou, tak to dlouhodobě prostě není udržitelné. Ten zákazník dřív nebo později na to přijde, že mu v té firmě kecají, že ono to je jinak. Ono obchoďák, jak říká Marian, obchoďák přijde k zákazníkovi a přesvědčuje ho, že jasný, tak u nás ten produkt, když si koupíte, tak máte perfektní servis a okamžitě přijedeme do 24 hodin a vyřešíme jakékoliv požadavky a změníme vám to nastavení. A tak ten zákazník řekne fajn, tak já si teda koupíme jeden ten výrobek nebo tu službu a dostane fakturu a ta faktura je jinak, než by ji potřeboval mít, protože hold tam je něco jiného napsané, tak zavolá na to fakturační oddělení a ta fakturantka mu řekne, ale jo, obchoďák stiboval hrozně flexibilně, firma, všechno dokážem, fakturantka zvedne telefon a řekne, u nás to nejde, víte, my máme systém a tam je to takhle napevno a my tyhle kolonky neumíme změnit, to fakt nejde. Ta faktura musí zůstat tak, jak je, to jestli chcete, tak zavolejte obchoďákovi, ale to nejde, takové věci my neměníme. Jo, a to je maličkost, já teď vytahuju střípek, jo, ale ono to vlastně znamená, že každý v té organizaci, včetně té fakturantky, řidiče, vrátného, musí chápat ty principy, co je konkurenční výhodou té firmy. Pokud konkurenční výhodou té firmy je jakási flexibilita a schopnost adaptace, tak to musí být jako protchnuté tou organizací. Pokud to tam není, tak to není udržitelné dlouhodobě. Takže možná takové to propojení toho marketingu. Marketing není to, že vy inzerujete někde v novinách, nebo někde máte na internetu, nebo v televizi. Marketing je to, jak zvedne ta asistentka ten telefon a jak se chová k tomu zákazníkovi. Marketing je všechno, co běží kolem, jakou fakturu mu vystavíte, jakou to má formu. To všechno je určitý marketing. A tam jde o to, aby to bylo nějak v souladu. Ako náhle je to v nesouladu, tak pak vám zákazník neuvěří tím krásným inzerátům, které budete podávat, nebo to, co mu budete nakrásno nabízet, co byste chtěli.